Čiperkové. Ve stodole probudil se malý myšák Beda. Bříško kručí, už je doba dlouhá od oběda. Venku je tma jako vranci, všichni už šli spát. Myšák luskne, vzduch je čistý, jdu si zamlsat. Mňami, mňami, co si dám, na čem pak si pochutnám? Když tak pěkně všichni chrní, nebudu jíst jenom zrní. U lidí je jídla dost, budu jejich host. A tak pěkně potichoučku, jak to umí jenom myš. Beda běží do domečku a tam najde spíš. Kýho víra, myšák zírá, tady salám, tam kus síra, čmuchá tady, čmuchá tam, co pak ochutnám? Mňami, mňami, co si dám, na čem pak si pochutnám? Když tak pěkně všichni chrní, nebudu jíst jenom zrní. U lidí je jídla dost, vždyť jsem samá kost. Beda pišky radostí, no hurá, začne hostina. Nejdřív šunka od kosti, pak další chod je slanina. Jejda ještě chlebíček i dort na něm kokos. Jen příště radši bez svíček, ať nespálím si nos. Mňami, mňami, co si dám, na čem pak si pochutnám? Když tak pěkně všichni chrní, nebudu jíst jenom zrní. U lidí je jídla dost, budu jejich host. Myšák nahlas mlaská si, když zjistí, že je sledován. Co vy tady, vím asi já, paní, ruším spaní vám. Promiňte, sír pro vás, však paní neslyší. Kočky totiž radí, než sílový myši. Mňami, mňami, co si dám, na čem pak si pochutnám? Paní kočka divně vrní, Beda už je jak na trní. Už jí kdo tu má na vrch, tak raději Beda zvrch.